Studijní obor biomedicínská klinická technika si klade za cíl školit pracovníky, kteří budou dostatečně kvalifikovaní pro technické práce ve zdravotnictví, ale zároveň budou mít vhled i do medicínských oborů. Student projde předměty jako základy anatomie, fyziologie, histologie, patologie, aby byl schopný jako technik s lékaři komunikovat. U nás v laboratoři aplikací virtuální reality v rehabilitaci se zabýváme využitím nových technologických prostředků v rehabilitačním lékařství. Snažíme se jak o diagnostiku, tak o terapii. V diagnostice klademe důraz na objektivizaci, to znamená objektivní měření, získávání hmatatelných hodnot u pacientů. Při terapii naopak klademe velký důraz na motivaci, snažíme se vytvářet co nejpoutavější cvičení, co nejatraktivnější pro pacienta, tak aby ho to bavilo a dosahovali jsme dobrých výsledků. V laboratoři tedy využíváme principu vizuální zpětné vazby v kombinaci se stabilometrií. Pacient stojí na stabilometru, měříme jeho posturální stabilitu a tuto informaci mu prezentujeme vizuálně tak, aby ji viděl. Naším cílem je vytvořit takové prostředky, takové přístroje, které by proces rehabilitace urychlily a udělali ho pro pacienta pohodlnější. Snažíme se studenty zapojit do výzkumu, snažíme se, aby jejich výsledné práce bakalářské, magisterské byly realizovány co nejtěsněji s praxí, tedy aby i samotní studenti se s pacienty setkávali, měřili s nimi, podíleli se na vývoji nových aplikací. Jedná se o vědecko-výzkumný projekt v propojení první lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze a fakulty biomedicínského inženýrství Českého vysokého učení technického taky v Praze, i když samotná fakulta biomedicínského inženýrství sídlí na Kladně. Jedná se o propojení vědecko-výzkumné práce těchto oborů, jak z techniky, tak z medicíny. A myslím, že to přináší pozitivita pro obě strany. Rozhodoval jsem se, jestli mám jít na techniku, který mám predispozice od rodičů, že tam jsou hodně technicky zaměřeného, otec, bratr, a co zatím maminka vystudovala medicínskou školu, je doktorka, a právě jsem se rozhodoval, jestli jít na doktora nebo čistě na technický. Mojí motivací bylo především pomoct lidem. Technika, především ta zdravotnická technika, je pro budoucnost naší civilizace poměrně důležitá. Lékaři se zabývají tím fyzickým, tím, jak léčit, diagnózy určovat, a my se právě zabýváme tím, jak budou lékaři diagnostikovat, jaký prostředky k tomu použijí a jaké nástroje k tomu použijí. A to si myslím, že je velice přínosné a do budoucna to má velikou perspektivu. U nás na pracovišti vznikl systém, kdy pacient stojí na stabilometrické plošině, která snímá polohu jeho těžiště, a on ve velké 3D projekci plní různé úkoly přesouváním svého těžiště. Pacienti měli velmi dobré výkony, ale samozřejmě jejich terapii jsme nemohli provádět každý den, a proto nás napadlo, že bychom systém vytvořili i v modifikované verzi, kdy na stejném principu pacienti mohou cvičit i doma. Zjistili jsme, že běžně používané stabilometrické plošiny v medicíně, které jsou ale velmi velké, komplikované a velmi drahé na pořízení, jsou srovnatelné s plošinou, která se běžně používá při hrách u herních konzolí. Dělali jsme srovnání u zdravé populace a zjistili jsme, že tato menší a levnější plošina je dostatečná pro terapii, a proto jsme tento systém pro domácí terapii vytvořili z běžně dostupných komponent a vlastně zpracováváme studii, kde zjistíme výsledný efekt a předpokládáme, že bude mnohem lepší než u terapie, která probíhá pouze jednou týdně, protože každodenní aktivní repetitivní trénink má velmi dobrý vliv na neuroplasticitu a na zlepšení stavu našich pacientů. Terapii provádíme pomocí toho původního velkého systému a zhruba po 4 až 6 terapiích můžeme pacientům systém půjčit domů a oni každý den mohou trénovat. Obvykle doporučujeme tak 10, postupně až 20 minut, což jim samozřejmě pomáhá víc než terapie pouze jednou týdně. Zvyšuje to jeho
ochotu cvičit, protože pokud chodí jednou týdně na terapie a terapeut mu řekne dobře, opakujte si to každý den, tak většinou ta spolupráce není až tak velká. Zatímco pokud pacient ví, že ho monitorujeme a že poté, až k nám znovu přijde, tak vyhodnotíme jeho progres, řekneme mu, vy jste cvičil správně, tady to vidím na téhle křivce, anebo naopak, vy jste 4 dny vynechal, tak samozřejmě potom ta motivace je podstatně větší.